Svaz průmyslu v roce 2024 dokázal prosadit novou hospodářskou strategii a přispět k ní významným způsobem, prosadit pro firmy zasažené povodněmi celou řadu programů, které by mohly mít, snížit původně stanovené poplatky energií, které byly nepřijatelné pro český průmysl jako takový. Podařilo se nám snížit do jisté míry v některých případech i byrokracii, podařilo se nám zabránit ještě větším škodám ve stavebním řízení, než které nastaly. Ale je to celá řada dalších věcí, kterými vás seznámí mí kolegové. Z těch největších úspěchů letošního roku je, že jsme dokázali přesvědčit vládu o tom, aby poslala dalších 300 milionů na pojistky, které jsou klíčové pro český export na Ukrajinu. A musím říct, že to rozhodně nevzdáme a budeme dělat všechno pro to, abychom se dostali na tu miliardu, kterou podle nás potřebujeme a která musí být určitě nezbytným minimem toho, aby čeští exportéři mohli na Ukrajinu úspěšně vyvážet. Rok 2024 znamenal pro digitální oblast velký kus práce, legislativní smršť. Přišla jak z EU, tak z té národní úrovně. Jsem ráda, že se nám podařilo, aby zákon o digitálních službách přinášel jednoduchá, transparentní, srozumitelná pravidla pro online platformy. Podařilo se nám zabránit zbytným byrokratickým opatřením v kybernetickém balíčku při implementaci směrnice o kybernetické bezpečnosti, takzvané NIS 2. Těch výzev tohoto roku byla opravdu celá řada. Za prvé to bylo nastavení valorizačního mechanismu. Za druhé, i v tomto kontextu je to určitě zrušení zaručených mezd ve mzdové sféře. A dále je to určitě národní novela zákoníku práce. Po 18 letech máme tuto národní novelu nyní ve sněmovně. Nadstandardně často jsme letos vyjížděli s českými ústavními činiteli, s panem prezidentem, s ministry, s ministryněmi na obchodní mise, které Svaz průmyslu a dopravy pořádal a pořádá. Jsme velmi rádi, že vláda se nechala přesvědčit, aby se věnovala intenzivně a strategicky přelomovým technologiím, ať už se jedná o umělou inteligenci, kvantum nebo čipy. Tento výčet není úplný a práce nikdy nekončí. Děkujeme vám za vaši podporu a ať se vám daří ve vašem podnikání.